Tak Marie, já vás tady vítám. My jsme se tady dneska sešli v krátkém přenosu, proto abych se vás jako účastnice našeho kurzu Psychologie pro HR experty, který probíhal vlastně teďka na podzim, tak abych se vás doptala na to, jaký ten kurz pro vás byl, tak děkuju, že jste souhlasila udělat si pár minut na tento krátký rozhovor. A, Určitě. a možná, Marie, jenom ve stručnosti, možná se pojďte pro naše diváky představit. Vlastně vy jste personalistka, tak možná jestli konkrétně můžete říct třeba, čím se zabýváte, v jaké firmě, jenom ať si to umí diváci představit. Tak já asi téměř 10 let pracuji na pozicích HR manažera v různých oblastech, takže už mám poměrně dlouhou praxi. Trošku jsem přešla z oblasti marketingu, kterému jsem se věnovala předtím. Tak jenom asi tak vkrátce, asi úplně není potřeba říkat přesně Super. společnosti. Jasně, super, moc děkuju. Marie, co vás motivovalo se do toho kurzu přihlásit? Vy jste ho pravděpodobně, jestli si to dobře pamatuju, tak jste objevila náš kurz HR jako strategický partner, je to tak? Přesně tak, objevila jsem tento kurz na Instagramu, kde mě zaujal vlastně grafika, jakou jste se představili, Mhm. která se odlišovala od ostatních příspěvků, takže tím, že ještě opravdu pocházím z toho marketingu, tak hodně dbám i na tu formu té prezentace. Takže mě to zaujalo, přihlásila jsem se, byl to týdenní kurz, který mě zaujal a na základě toho jsem se právě rozhodla pokračovat i v tomto 4týdenním kurzu. A vlastně jako jsem plně spokojená a přemýšlím o tom, jaký další kurz bych absolvovala. Super, to ráda slyším. Zároveň mě zajímá vlastně, jaké jste měla konkrétní očekávání, protože slyším, že v HR vodách už plujete 10 let, tak to je spousta času. Jaké jste měla očekávání od toho kurzu Psychologie pro HR experty? Tak možná hlavně ta psychologie mě tam zaujala s tím, že člověk opravdu denně pracuje s těmi lidmi, řeší s nimi jejich problémy, nejenom pracovní, ale i osobní. A věřila jsem, že mi to přinese nové poznatky, ale i třeba z praxe od ostatních účastníků kurzu, na to, jak se na některé ty problémy podívat, možná i nějaké nové možnosti, nové technologické možnosti, které se přináší, co kdo používá teď i s postupem umělé inteligence. Takže toto byly hlavní motivace, proč jsem se pro ten kurz rozhodla a očekávání. Mhm. Jaká část toho kurzu, nebo třeba jaká témata vás bavily nebo nějak zaujaly? A mě hlavně zaujala ta teorie, která byla taková ucelená, přehledná. Někdy to bylo, že by si to vyžádalo i více času, ale o tom jsme tam i diskutovali, že vlastně jako na něco už prostě nezbyl čas. Je to tak široký objem informací, který bychom potřebovali nazbírat a předat, takže to určitě pro mě bylo velmi přínosné. A asi to mě nejvíc zaujalo a opravdu jakoby ty informace jsou hodně i z praxe. Vaše zkušenosti, ale i zkušenosti ostatních účastníků a to je velmi přínosné. Super, děkuji za to. Mě by ještě, Marie, zajímalo, jak vám vlastně vyhovovala ta kombinace toho, že jsme měli nějaký webinář, pak jsme měli nějaký interaktivní trénink, do toho byly nějaké úkoly a do toho jste pracovali na projektech. Samozřejmě ne každý využil všechno z toho, ale vlastně mě zajímá váš pohled jako účastníka na tuhle kombinaci. To mi přišlo úplně ideální, protože vlastně tak, jak to bylo koncipované, že pondělí bylo spíš teoretické, ale přesto tam bylo pořád vstup ten interaktivní těch jednotlivých účastníků, kdy jsme tam měli nějaké vstupy, kdy jsme mohli reagovat na nějaké otázky. A s tou středou, která byla hodně taková opravdu interaktivní, každý se účastnil, připravovali jsme si na to nějaké drobné úkoly, a tam došlo i k tomu, že vlastně jsme se možná o trošku víc poznali v té malé skupince těch lidí, kteří se do kurzu přihlásili a každý měl možnost říct i něco z té své praxe. Co se mi líbilo, tak bylo i vypracování toho velkého projektu, který vlastně jsme si na začátku vybrali téma. A byli jsme rozdělení do skupinek, zpracovávali jsme to a musím říct, že jsem byla překvapená, jak vlastně lidi, kteří se dřív neznali, během 2-3 schůzek dokázali vytvořit ale fakt jako super projekty. Hlavně si myslím, že jsou to projekty, které každému jednomu z toho týmu opravdu pomůže, že to bylo stavěné pro někoho z toho týmu.
A myslím si, že všechny ty 3 projekty, které se představily, tak jsou životaschopné a doufám a věřím, že to tomu dotyčnému opravdu pomůže prosadit ve firmě ten daný projekt. Mhm. Jo, jak to možná ještě dodám, že my jsme vlastně měli 3 projekty, že jo, měli jsme vlastně talent managementové projekty a měli jsme projekty týkající se interní komunikace a určitě potvrzuju, že i mě velmi jako překvapilo to detailní zpracování, jak se vám všem skupinám podařilo, přitom jenom za vlastně třeba 3 setkání ho poskládat. Marie, vy jste mluvila o nějakých vašich očekáváních, tak mě vlastně zajímá, co jste si z toho kurzu pro sebe odnesla do praxe jako nějaký přínos. Určitě jsem si dozvěděla nějaké nové informace, což i teda po těch letech, které v HR pracuji, tak je to vždycky přínosné. Ale to já si myslím, že každý kurz, každá konference, na kterou člověk jde, tak vždycky se tam doví něco nového. Takže musím říct, že tohle mám ráda a vždycky si z toho něco vezmu a snažím se to velmi často uplatňovat v té praxi. Co pro mě třeba tady je, tak je v rámci náboru udělat si opravdu standardizovaný seznam otázek a používat ho pro všechny kandidáty stejně, což ne vždycky jsem důsledně dělala a myslím si, že to pro to hodnocení je hodně důležitý, tak aby člověk opravdu byl konzistentní, spravedlivý. Takže to je určitě jedna z věcí, kterou budu aplikovat do praxe. A potom další věci, třeba i ten behaviorální rozhovor, ale i takové ty věci, jakoby prosazení změn. Tam to pro mě bylo takový hodně otevření očí, že vlastně první musíme opravdu vytvořit tu potřebu a ne tu vizi, protože většinou člověk pracoval s tím, že nejdřív vytvořil tu vizi, tu představil a říkal si tak a teď jako všichni budou za mnou. Ne, tak opravdu to chce vytvořit, aby ty lidi šli, protože to chtějí, protože mají tu potřebu. Takže to jsou věci takový, jenom teď jsem vyzobala dílčí, který opravdu mě zaujaly a chtěla bych je do té praxe využívat, uplatňovat. Ale bylo tam toho spoustu, který jakoby drobný věci. Ono to není nic úplně jako nového, ale je to opravdu možná jako logicky seřazené, nebo jsou tam i ty návaznosti těch jednotlivých věcí. Takže v tom si myslím, že ten kurz je skvělý. No a vlastně závěrečná otázka, já si představuju, že možná na tohle video koukají nějaké vaše nebo nějaké naše potenciální HR kolegyně, kolegové, kteří jsou třeba nerozhodnutí, jestli do toho kurzu naskočit, jestli to za to stojí, jestli tomu dát ten čas a peníze. Když byste měla, Marie, vašima očima teďka absolventky toho kurzu říct, komu byste třeba ten kurz doporučila, tak nevím, možná jestli máte třeba nějaký nápad, který by mohl pomoct lidem, kteří tohle sledují v rozhodování. Určitě bych kurzy doporučila. A co já určitě teď plánuju vyzkoušet, jsou i webináře. A teď tam má Haňka v nabídce 1:1 pohovory, tak to mě hodně zaujalo, to bych chtěla vyzkoušet. Takže kromě těch dlouhodobých kurzů, které si myslím, že jsou opravdu dobře sestavené a tak, jak je to opravdu nastavené s tím, že tam je ta teorie, potom na to navazuje vlastně nějaké ty drobné úkoly, potom praktické ukázky, spolupráci těch členů a té skupiny toho kurzu. Takže to opravdu mě zaujalo a myslím si, že to je to, co je hodně přínosné, že tam jsou zastoupené všechny ty kroky toho učení. A i přesto, že to asi spousta z nás v HR známe, tak je dobré to si poslechnout znova. A jak už jsem tady říkala, je to opravdu, má to logické návaznosti, takže tam tohle mě hodně zaujalo a to je věc, díky které bych ty kurzy dál doporučila. Marie, tak moc děkuju za pozdílení vašeho názoru a za to, že jste si našla čas pozdílet vaši zkušenost s kurzem. Já doufám, že to třeba pomůže v rozhodování tím, kteří tohle budou sledovat a přemýšlet, jestli třeba naskočit do našeho jarního kurzu nebo jestli hledat něco dalšího. Tak moc děkuju za čas, ať se vám daří, no a třeba na viděnou v nějakých dalších našich kurzech. Já moc děkuju, Hanko, a přeju hodně úspěchů, ať máte hodně absolventů vašich kurzů. Moc děkuju.